Ahoj všichni, jmenuji se Klaudia Lichtenštejnová, je mi 21 let a pocházím z Liberce. Do soutěže jsem se přihlásila proto, protože ráda řídím a myslím si o sobě, že jsem vášnivá řidička. Takže jakou barvu má hlavní hrdina v kresleném filmu Auta? Myslím si, že je červenou. Který vůz je oficiálně nejrychlejší na světě? Já přemýšlím, takže já si tipnu, já si myslím, že to je Bugatti. Můj největší zlozvyk? Asi upřímnost.